OK, čau lidi, máme tady večer s Jirkou. Já si tady kouřím hezky doutník a poslouchám od jednoho kámoše mix. To by mohl být můj potenciální DJ. Tímhle tě zdravím. Čau. Teď se to tady nějak zaseklo. A jo, už to pokračuje dál. Drum and bassový mix, přemýšlím, že bychom spojili drum and bass s hip-hopem, s tím, co dělám já, s rapem. A tohle bude další, protože jsem nevykecanej. A co bychom si k tomu řekli? Drum and bass a hip-hop je velice žádaný styly. Spojit to dohromady do jednoho večera není na škodu. Lidi si to spojují hodně u těch méně známějších skupin. U těch víc známějších skupin málo kdy se stává, co já vím, že by bylo after party drum and bassový. A bylo to tak hodně v minulých dobách, si myslím. Já bych na to chtěl navázat, protože mám drum and bass rád. A co bychom si řekli, no? Smazali mě jedno video, Stormzy, Shada. Zkusím nahrát znova, uvidíme, co to udělá. Jo, tyhle rytmy, ty mě bavěj. Jo, jinak jsem teda telefonní operátor. Nakonec nejsem operátor pro T-Mobile, jak jsem zprvu myslel, což mě trochu vadí. Protože jsem myslel, že budu dělat telefonního operátora a dělám virtuálního konzultanta pro mobil.cz, premobil a RVM mobil. Můžu vám říct, jsou to nevýhodný paušály. Takže ta práce v tom jejich systému je dost těžká. A nevím, no. Scháním DJ, lidi. Scháním DJ, co by měl vlastní aparaturu. Nemám moc prachu. Mám tak prachy na to, aby jsme mohli udělat akce. Že bych zafinancoval plakáty, zafinancoval bych ten prostor, ale nemám peníze na vlastní aparaturu, takže nejlépe s vlastní aparaturou. Je tady jeden týpek, který má 1 kW aparatury. To není zas tak málo, možná s tím něco spácháme, když se mu bude chtít. A jsem vyplácanej, no. Jsem vyplácanej z té hudby, kterou teďka poslouchám, protože cením všechno, co lidi dělají, jako tvorbu domácí. Domluvím se s tím klukem, od kterého hraje teďka ta hudba, jestli bude chtít být zmíněnej, jako že jeho jméno. To je maličko, stejně to moc lidí nezná. Nějaký sledování by se zasloužil určitě. Ukážu vám, jak vypadá můj YouTube teďka. Je to dost rozšířený. Budu dělat dneska večer, ještě nevím, jelikož jsem stával ve 12 hodin, tak budu zůru delší dobu. Přiznám se vám, lidi, se mnou si lidi moc nepíšou, protože já lidem moc nepíšu. Mě to moc nebaví, já bych se s nejradši s každým hnedka sešel, viděl,
a než se k tomu dojde prostě na tom YouTube, tak to trvá hrozně dlouho, teda na tom Facebooku, tak to trvá hrozně dlouho. Čím bych chtěl pozdravit Mark Zuckerberga. Jo, to bude asi v pohodě, týpek. Fakt nevím, o čem mluvit, no. Teďka mě čeká zase práce od pondělí až do pátka. Tak udělám to cestování s Jirkou, Hradec Králové. To je takový svižnější. Rozeberem se zase nějaký čísla. Dneska jsem prej ztratil plejáďanskou modalitu. Doufám, že ji zase naberu. Je to kvůli tracku Felix Zoko 2-2-2-2. Protože tam je v textu něco, co se prostě úplně nelíbilo. Ale já jsem si říkal, že ho chci vydat, protože ho mám rád, umím ho nazpaměť. A baví mě si ho odříkávat. Jo. Je dobrý, že doba už není tak zatemnělá. Vůbec žijem v krásný světelný době. Líbí se mi u některých z vás vaše videjka, který přidáváte na Facebooku. Teďka mě pobavilo videjko. Tak jsem ho okomentoval. A přemýšlím o živém vysílání, že bych se zapnul živý vysílání na Twitchi nebo na něčem takovém. A musel bych to udělat přes mobil. Proč bych to dělal? Protože se nudím. Tak bychom spolu strávili příjemnou chvilku. I když tady v té cestě se vydám asi až budu mít víc klídnutí na YouTube. Přímě řečeno nevím, jak tomu dojdu, nevím, jak tomu dojít. Zatím se mi žádný tag nechytil takovým způsobem, aby z toho byly nějaký podstatnější sklínutí. Nevím. Nechám tomu volný průběh. Jinak ty tracky, které jsou teďka vydaný, tak jsou starší. Já nechávám většinou tracky uležet nějaký čas, než mě dojde prostě to, že bych ho mohl vydat. No. Tenhle mix je dobrý, no. Co nás čeká a nemine? Zajímavý, jak to na sebe všechno navazuje. Dneska jsem mluvil o Leonardo DiCaprio a teďka s ním zrovna dávají film v televizi. Na nově cinemě, jestli se nemýlím. U nás doma většinou běží televize. Nemáme satelit, máme... klasickou DVB-T anténu. A co bych vám řekl, scháním toho DJ, no. Chtěl bych udělat akci na Karlově tady ve dvoře. Nevím, jestli tam je zavřený nebo není. A tam by byla akce určitě solidní, no. Jednou jsem tam dělal akci, když mi bylo asi 15. To nás tam vypískali, ale bylo to docela dobrý, byli tam některý lidi, se kterýma se teďka už bavím. A dostali jsme pořádný hej, těch 15, to stálo ještě za hovno. Teďka je to lepší patřičně, bych řekl. Nebo podstatně spíš. Je 20:34. Tohle je večer s Jirkou. Užívejte sobotu, dnešní večer, lidi, jestli pojete někam pařit,
budete něco vyrábět, užijte si to. Já budu doma sám. Aspoň do té doby, než přijdou. Moje máma s přítelem. Co jsem si udělal k večeři, udělal jsem si salát. Takovej, rychlej. Dal jsem do toho akorát salámu, sýr, okurku a rajče. A je to dobrý. A dressing. Mám rád takovýhle rychlý věci. A možná si pořídím nový mobil, protože tady ten není na dvě simky a já bych potřeboval mobila na dvě simky, takže řeším ještě tohle. To je takový příjemný řešení, zpestření. Nevím, co si koupím z první výplaty. Asi zainvestuju do té aparatury. Abych si mohl dělat ty akce po svém. A zítra se jdu podívat na Karlov, jdu si pro číslo od majitele, jestli bychom tam mohli udělat nějakou akci. Takže určitě doražte. A 11. je ráskula číslo, takže já bych to tady v té 11. potažmo 12. minutě úsek. A ještě vám asi udělám jeden vstup, jednu nahrávku. Takže se mějte a čau.